15 minut už uplynulo, ale už hráčů zbývá jenom 5 minut. A jak tak na to koukám, hele, tak s tím budeme asi muset něco udělat, protože nějaký hráči to tady docela nestíhají. Dáme tady někomu soutěž. Zeptáme se tady někoho, pokud správně odpoví, tak všem hráčům zvýším čas o 5 minut. Protože myslím, že nějaký hráči to vážně ocenějí. Zkusíme třeba tady toho týpka, Merlin the Duck. No nazdar. Tak já tady koukám, hele, už vám zbývá jenom 5 minut nastavení. Vypadá to, že tady hodně hráčů nestíhá. Takže jsem se rozhodl, že to by nám speciální příležitost všem hráčům zvýšit čas o 5 minut. Pokud správně odpovíš tady na tu otázku. Souhlasíš? No, určitě, určitě. Otázka zní takhle. Jde na kuš v Minecraftu dát Infinity? Ne. Je to tvoje finální odpověď? Jo. Ok, odpověď je to správná, hele, takže všichni hráči dostávají 5 minut navíc. Můžu ti pogratulovat, hele. A už je tady nebudu zdržovat, hodně štěstí.